I čauky všem odrátom, s vami Andrej Hajec i dneska my budeme probírať históriu Európy i ešte iné místa, napríklad tam Persy, tam napríklad trochu Afriky. No, aspoň, že vás to bude zajímať. Dajte like, odber i my začíname. I první dějina naší historie začíná, no jako ne první dějina, ale začátek dějin. Se začíná v 1912, kdy se některé balkánské státy se spojily proti Osmanské říše, co by porazit Bulharsko, Srbsko, Černohorsko i Řecko spojili svoji síly, co porazit Osmanskou říši. No, i oni zaútočili na ní. Dali do té země svoji vojáky. Vojáky jsou takový, jako, počkej. No, jako zaútočili. I zabili několik Osmanů. No, a potom vyhrali tu válku všechny. Oni odebrali skoro všechny osmanské říše, no, ty zemi v Evropě. A potom se udělal nový stát, který se jmenoval Albánsko. Dávajte, já změním kartu Evropy. Počkej. I tady karta evropských států i poloostrovů se změnily. Osmanská evropská armáda se zmenšila, zůstal jeden. No, ještě se stalo některý výnosný. Například vznikl se tam. Vznikl se trojspolek a ještě se vznikl trojhoda. Z trojspolku byla tam Německo, Rakousko, Uhersko, Itálie. A v trojhodě byla tam Velká Británie, Francie i Ruská říše. No, oni sebe tajně nenáviděli. Francie nenáviděla Německo, protože to odebralo některé zemi u Francii. No, takže chtěli ji vrátit. A Rusko nenávidělo Německo i Rakousko, Uhersko, protože po německému tertoru Bulharsko nedostalo moc zemi. No a ještě všechny opláčovali potopení Titaniku. Dobře, tady je 1912 i tady 1913. I začneme z Balkánu znova. Bulharsku se nelíbilo, protože ono chtělo Severnou Makedonii, jak Rusko dalo ty zemi, ale po Německu ona dostala ty zemi, které byly do balkánské válce. No, takže dalo válku Srbsku i Řecku. No, i to byla její chyba. Ona bojovala na 4 strany. Proti Srbsku, Řecku, Osmanské říše i Rumunsku. Oni na ně zaútočili i Rumunsko prohrálo. Dávajte, já trochu změním mapu. Jo. Dobře. Osmanská říše dostala zpátky některé evropské zemi, ale to bylo málo. Řecko taky dostalo něco, i ještě něco dostalo i Rumunsko.
jižní do Bruča. Jdeme dál. Tady znova 1913. I tady 1914. Jeden z známých roků. Víte proč známých? Protože v tom roku se začala ta nejprvější válka. A přímo první světová válka. Začínalo se tak. Franz Ferdinand, král Rakousko-Uhersko, myslel, a proč by nepřijet do Bosny a Hercegoviny, který dostal od Osmanské říši. On tam přišel přímo do Sarajevo, hlavní město Bosny. Bosny a Hercegoviny nebylo moc rádu přijet do toho králu, protože chtěl spojit se s Srbskem. I tak jeden pán, který se jmenoval Gavrilo Lamprincev, zastřelil Ferdinanda s jeho ženou. No i tak se začalo domino. To se stalo v 1914 v 28. červnu. I tak začalo. No, 23. července Rakousko-Uhersko dalo ultimátum v Srbsku, která ho odklonila mnoho. No i potom Rakousko-Uhersko nevydrželo i dalo válku Srbsku. I tak se začalo. Za Srbsko ustoupila Ruská říše, za Rakouskou-Uhersko zastoupilo Německá říše a potom i Francie. No, i tak se začala první světová válka. Německo stalo nový plán. Plán Schlieffen, který byl moc prostý. Zaútočit za Francii přes Belgii a potom vzít všechny síly i zaútočit do Ruské říše. Tak ono vyhraje. No, i tak začalo. Nejdřív Německá říše myslela, že ruská armáda bude modernizovat moc pomalu. Ale když oni začali útočit přes Belgii, ruská armáda rychle to přiběhla. No, počkej. Tady ruská armáda přišla do hranice Rakouska-Uherska i do Německé říši. No, oni zaútočili na Rakousko-Uhersko i šli do jejich zemí. No, Británie, když uviděla, že Německo útočí na Belgii, ona nebyla tomu ráda, protože garantovala neutralitet Belgii, takže stoupila válku proti Německu. No, i Německo rychle šlo přes to hranice. Belgie musela jít do zemí Francie. Tak oni skoro došli do Paříže, ale Británie dalo svoje vojáky do Francie i oni mohli odbít do ataku Německu. Tak předtím plán Schlieffen byl ztracen. I to znamenalo, že tahle ta válka bude trvat moc dlouho. No, давайте já změním kartu mapy. I tady Belgie bylo okupováno, ale ne její ostatní zemi, protože má zemi v Africe. No, tak oni okupovali celou Belgii i skoro jsou u Paříže, ale
Lipickým. To vojákom oni neudělali to. No a potom vstoupilo ještě na nehoda pro dohody. Osmanská říše vstoupila do války. No, ona chtěla vrátit svoje zemi v Rusku, Krym, Egypt. I tak dala válku i Británii jiným. Ale maximum, co dostalo, to nic. No a potom Rusko i Británie okupírovali všechnu Persii. I tady okupírovaný Irán. Nějak se mi to nepovedlo, ale to je jedno. No a potom zima i stala se novoroční peremíře. No, Němcové i Francouzi odešli se svých úkryt i dali sobě dárky. Potom oni se sehrali fotbal, no i to byla památka dobrá. No, ale potom peremíře se skončila i oni znova zabili sobě. No, půjdeme dál. I tady je 1914, i tady 1915. Co se stalo? No, jeden pan, který se jmenoval Winston Churchill, vymyslel plán, že oni přejdou přes bombové moře i oni přijdou do Konstantinople. Osmanská říše se zdá, i oni můžou pomáhat ruský říši, ale to všechno šlo ne do plánu. No, koukejte, tady britský, to vojáci, i oni jdou do Konstantinople. Oni přišli a potom jich Osmany, vybili ze svých zemí. I oni museli se vrátit. No, i tahle mise byla nemoc dobrá. Ten plán byl nemoc dobrý. No, i dávajte, koukneme, co dál. Rusko vzalo Přemyšl. No, i kvůli tomu Německu muselo některé svoje vojáky dát do východního frontu. Počkej. No, tady. I oni jich odbyli. Jak i Rakousko, Uhersko odbylo ze svých zemí. Promiňte. No, to je všechno, přátelé. Příštíkrát já udělám i jinýkrát. Zítra možná udělám druhý video po tohle. A teďka všem dobrý nálady. Všem čau.